Páro, zdraví ti nerok a my zakrautíkáš deze! Já radši nechci potkat ten device, víš, tak jsem jako nechal toho kameře. Dámy a pánové, já vás vítám při sledování nového videa ze hry Roblox, kde si společně s Ezem zahrajeme Scary Elevator. No a jelikož tady přidali Hello Neighbors, což znamená tady, že tady přidali normálně i souseda, tak jsme si řekli, že bychom se ho zkusili vyhmátnout a zkusíme ho nějak najít a uvidíme, co soused schová u sebe doma a jenom budeme doufat, že nás tady nějak nedostane. No a Eze, jaké máš z toho feelingy, jak jsi na to připravený a hypovaný? Radši potkám Hello Neighbor než Pennywise, jako. Okej. Nebo panenku Chucky, nebo... No ne asi, souzuje míru milovnej, když na to podíváš, má krásného kníra. Nevím, kde je tohle to. To je Samaris, to je Samaris. Ne, tady ten za ní. Jo, tohle kam třeba ani nevím, to kdyby se někdo věděl z vás, dámy a pánové, to může napsat do komentářů, a to třeba vůbec nevím, jakože kdo je, popravdě. No, ta písnička, No nic, jdeme do výtahu. Captain America. Jdeme do výtahu. Tak jo, hop, tak jo. Tak se zpátky. Tady pousmíváš, ty kráso, s Adidas mikinou. A my jdeme do nás tady usmívám úplně od ucha ku. Vel, sakra, zase vel, tak jo, budeme velovat prostě. Já, kámo, já jsem zjistil, že, nebo mám takový divný pocit, že když máš tu baterku a svítíš, tak mu po tobě jde častějc. Myslíš? Jo. Kámo, nekoukej se do televize, do pytle, já jsem se k ní přiblížil, ale mě sundala ta Samara. Já utíkám pryč. Proč je Samara tak nepřátelská, to třeba nechápu, je to obyčejná holčička, ty kráso, a co dokážu všechno udělat. Já jsem použil, tam byl kámo poklop. No. A když do ní skočíš, tak ty se objevíš tam, jak jsme na to koukali v tom storu. Jo, fakt. Jo. Takže jsem utek prostě rychle takhle. Ty králte, ale usí náhodou. Tak to je nová taktika, takže vlastně když rychle najdeme ten poklop, tak jsme vlastně přežili hnedka. Tak můžeme vlastně ve finále utéct. Vidíš, já jsem přežil, když jsem s tím utekl. A jo, to je dobrý náhodou. Garou hledal kanál. Aby ti nedostala ta příšera mezi tím, že jo, nějak. To je jako další věc. Zavážu Jorny a jdem. Nightmare. Noční okay. Můra, no tak to bude docela jako doslova noční můra, musím dělat noční můry. Startuju, počkej, raz, dva, tři, jak na tělocviku. Kámo, to jsme někde v kempu, já se schod dostanu. Ne, pomoc, nechte mě pejt. Utíkám pryč. Já jsem ve stanu. A když jsem ve stanu, tak jakože dostanu ve stanu. Ghost. Kámo, tady někdo zakra zase volá, neříkej mi, že mi volá teďka Pennywise. Freddy Krueger? Halo? Kámo, to je soused. Jasně, právě natáčím, pane sousede. No, teďka mi kvůli vám zabil Jeepers Creepers. No, každopádně jasně, vzkážu jim to, mějte se zatím, budu na vás čekat. Naschle. Kámo, volá mi normálně Hello Neighbor. Ahoj, sousede. Jo, a nevím, jestli jsem vzal číslo, ty, ale žádně nevím, jestli mám vůbec telefon. No, nevadí, každopádně, dámy a pánové, chtěl, abych vám vzkázal, že máte zanechat 3500 lajků pro to, abychom se dostali k sousedovi domů, no ale nevím, jestli máte na to dát, jakože no, jako dejte to radši, aby jsme se tam nějak dostali. Teďka jsme tady někde ve sklepě, sakra. Já utíkám pryč. Kámo, co to sakra je? Nevím, já utíkám. Zase Chucky, počkej. Ne, jo, dobrý, počkej. Nehybej se. Nehybej se, ani se nehni. Kouká dosti, je to zatím dobrý. No, to zase máš jako blázen. Kouká? On kouká do zdi, jsem řekl, že jsme v cajku, kámo. Já nevidím ani tebe. Fakt? On kouká do zdi. Já vidím na ten tvůj nick. Jo, aha. Jo, pohoda. Přišli krásně, úplně jsme to zvládli. Úplně jsme to zvládli na pohodičku. Taktika schovej se do tmy vyšla. Mhm. Ale ten, kdo se bojí tmy, tak... No, můžu napsat do komentářů, jestli jste jako malí, prostě báli tmy, nebo jestli se bojíte ještě teďka tmy. To je dobrý nápad. Protože já jsem se třeba bál tmy strašně, protože já mám bujnou představivost. No. Já jsem si prostě představoval úplně různé věci, to byla třeba lampa zasnutá, já jsem to viděl úplně šílený věci. Ty král. Takový vystrašený Eze. Jak to běhá? Máme tady dalšího Pennywise, ty kráso. Okay. No, jdem sem, do křáku. Okej, okay. Ty jo, jinak křák. A nehybej se. Neboj kámo, to by musel mít, sakra, to... Na listí, tu sekáček na listí, aby to tady zkosil. Po kosu, aby to tady zkosil. S takovouhle to úplně zvládneme v pohodě, že jo? Tady hraje úplně nejvíc creepy sound, je ale... Je to hodně creepy, teď jsem to chtěl říct. Ale úplně jsme to zvládli na pohodičku, jakože žádný stres, don't worry, be happy. On s tou cedulí jdu. No, až ta šipka, jakože ten prst se ukazuje prostě na to, na vedlejšího jakože chlapáka. Já budu stát napravo od něj. Ne, neotáčej se. What the zase fuck, zase Pennywise Woods, ty kráso. WTF, se tím jsme to takhle vychytali hnedka po sobě, jakože po druhý.
No tak hele, já bych mu vzal ten balónek a nejradši bych odletěl, a ten vzít nejde, tak jdu, tak jdu. Ne, no tak ne. Ten si dobře chvátá, ten si dobře chvátá, sakra. Tak na to kašlu, fuj, zase ten obrázek přes celou obrazovku. Schytal tě, jo? Jo. Oh, to je celkem škoda, on je teďka podává. Je creepy. No jako je, no. Samara. No, jsme měli, ne? Měli právě, to byla, myslím, že jo, jo. Jak vylezla z té televize. Ale tohle je jiná Samara, která měla sakra zavřeno. Já jdu kamo za televizi, kamo se počůrala! Ona se pomučila. Kam, proč ten týpek kouká na televizi? A prostě začal čekovat regulérně televizi! Kam, ona zavřela! Ona prostě zavřela. A teďka problikla v televizi. Jdu tady. Jo, ale já bych řekl, že jsme v pohodičce. Skáče tady jako klokán. Žije. Jo, proč si sakra, vtf. Úplně jediný za tím dřevem, ne? A my tam to strachujeme. Schovaný strachy. No právě, aby jsme nepřišli o svůj život. Ty krás, aspoň že si mapy takhle neopakujou, no, že jsou aspoň jako, že každý zvlášť, no, to je fajn. Ale ten Pennywise jako nás počíhal dvakrát po sobě. No to jako jo, no. To je nějaký barn. Já chci Hello Neighbor zase. Já už si taky ahoj souseda. Sakra, ještě k tomu mi volal, že bychom ho měli už co nejdřív schytat. Ne, to je tohle. Jo, to je tady motoráček. Já utíkám pryč. No tady koukám jak honí týpka, já si jdu tady krásně pro kojiny, tady no tady sice někoho nabodl. Ne, ono vede k nám, sakra. Já utíkám, já ne, fakt jo, pádím, já pádím, kašlu na něj. Dobrý. Ne, sakra, umí skákat. Kámo mě rozčtvrtil. Tam byl oheň, já jsem se spálil. A umřel jsi? Jo. Do pytle. Ze, příště nezakládej ten požár. Jako je mi jasný, že jsem tě spálil. No jo, takhle, takže jsem udělal takový kemping, jakože. U toho, u motoráče. Jo takhle, tak to rozumím. Jak se vyskočí nahoru, mi to nejde? Musíš jakože to, a, takhle. A, to mám. Jo, přesně takhle, jsem ti chtěl vysvětlit, co jsi zrovna udělal. Tady budu stát. Jo, tak to je easy, ale zase to není taková zábava, že mnou kempíš, jo. Jason, máme Jason, no. Tak to ne, tak to dáme si na vena. 1v1, pojď. No, nedostaneš. Spíš dostane od tebe. Spíš on tebe, no, tady já jsem kámo schovat do chatky. Díky. Jo. Já jdu do chatky a tady budu kempit. Jestli tady přijde, tak jsem sice nahranej, ale tady budu kempit. No, ty lezeš po baráku, vtf. Jak vylezl po tom baráku, no lol. Jo, Jason jde potom, já jdu kámo za tebou. Já jdu rychle za tebou, Pojď, vylez po tom okně. Do pytle, takový Spider-Man normálně. Regulérně prostě jako vyšpál tady do komínu. Tady byl vyčajděnej úplně nejvíc. No ten sound, ale dobrý, zvládli jsme to úplně v pohodičce. Přišlo v hojném počtu docela. Jako bych řekl, že Cykerinos. Já musím zpátky na to elevátor, mi to nějak zabilo nějakým způsobem. Jejda, mané. Jedna vteřina. Já. Nightmare CCP 106, to jsme třeba ještě neměli. Měli klasickou, to je upgrade Nightmare. No, to je zatracený, ne, to je kámo nějaký alien. To je nějaký sakra alien do pytle. What the fuck, jak vypadá. Já tam jdu rychle zpátky, protože já ho chci prostě dostat. Myslím, že dostaneme hnedka po hlavě. Kam, no. On je tady, koukej. Já vím právě, proto jdu pro coin. Ne, on je tady. Počkej, já vezmu coiny. On je bugnutý. Fakt? Jo, pojď sem. Už běžím. A ne, jo. Tak už to je, už vytíká. No. Tak jsem si přiběl skoro pro smrt. Ale má to tady docela pěkný jako alien, tady na těch záchodcích, jako. Neříkám nic, no. Smile, no, to se tady někdo usmívá na nás, to je. Takže vidím, jaký úchyl bude stát a smát se na nás. Smiley face. No, asi tak, ty kráso. No, to jsme v nějakém cirkusu. Do pytle ten sound. Kamu, co to sakra je? Já jdu sem. Já taky. No, to je další Pennywise. Sakra s tím skladivem. Dobrý, žiju. Do pytle, další Pennywise s kladivem. No to mě pokakej. To mě pokakej. Ahoj Pennywise, jak se máš? Dobrý. No, jak je šťastný s tím kladivem. Nemůže tě dostat. Ahoj. Já ne! Sakra mě přetáhl po hlavě. Do tebe taky. To všechny majzl prostě tou palicí po hlavě, ty kráso. No lol. Já jsem něco koupit, dám nějaký body a už jsem... Jo, jdem tam se podívat. Jo, tak můžem. Kolik mám bodů? 119. Bot, jsem ale koupit, survival asi. Tady můžu, lanternu. Něco málo, Charlie. Já mám 20 survival, takže já si můžu koupit... Já si koupím židovskou svíce.
Kámo, ty krásu, ten efekt, tak to je hodně dobrý, to je hodně dobrý. To je hodně dobrý, jdeme rychle zpátky. Zdravíčko, jsme doma, ne, tak no, jdeme zase zpátky. Kdo to, jo, to je ta příšera. Co to sakra je za potvoru, sakra, dáme pánové, pokud to víte, tak nám to napište dolů do komentářů, protože mě by to strašně zajímalo, co to je za to, za nestvůru. Já nemám tušení, co to je. No právě taky ne, vypadá to strašně úplně divně, já jsem rychle prosvíce a jdu rychle zpátky. Tak ty už je máš. Jsme tady sakra jediní. Jo, no, takže půjdeme ve dvou jenom. No, tak my jdeme ve dvou, no, to právě. No, dobrý, ve trojice, jak se mne? Adel? Adeles? Epic, nechceš zbalit? No, tady zbalí no, můžeš ten. Můžeš zbalit, můžeš zbalit. Ne, do pytle, já běžím. No, běž. Ráno do floor, man, jo, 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 já už jak popálím. Ne, já chci aspoň coiny, já chci aspoň coiny. No, bože můj, ale sebral jsem aspoň 3 coiny, takže aspoň ničemu to bylo. Nejde. No, ty nemůžeš vyšplhat. Nemůžu sakra vyšplhat. Eze, hoď mi lano, hoď mi lano. Já pomocnou ruku. Počkej, počkej, chyt mě. Chyt mě za, dobrý, tak pohodička. Tyjo, já už jsem měl takový strach, že mě sakra dostat. To nemohlo sakra vyšplhat. Přijímek ve filmu. Vyle, dobrá. Vyles, já nemůžu. Nemůžu sakra pomoct. Ty kráso. Blik, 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 blik. Já mám ti za ty svícne. Svícne. Jo, a jo, koukám. Ty mě prostě takhle okradl, tyjo, Netradamus. Nastradamus. Nastradamus. Jo, you'll float to tvoje ločka, tak you mean. Yeah, tak ten do, tak ten jinak běží, sakra, ten běží jáčím speedy. Eze, jo, ty jsi utekl tamhle. Kámo, běžím taky, já jsem utekl, já jsem mu dal takové kolečko, úplně jsem oběhl a běžím za tebou. Běžím si pro coiny. Já sbírám coiny jak za mlada. Pennywise Dancing Claw Badge, to, no to nemůžu vzít, tady další coin. Běžím rychle, jo, mám badge award, nice. Já, tady je únik. Fakt, našel jsem poklop? Jo. Oh, jsem to nestihl, já jsem za jenom 3 coiny maximálně, tak to bylo tak všechno. To bylo tak všechno, co jsem stihl. Já musím zpátky do toho elevátoru. Jo, čekáme tady na tebe. 5 vteřin, utíkej, tady nemůžu dát shift, nic. Jo, to, já to mačkám třeba taky pořád, ale nic to nedělá. Chci si vyšiftit jakože zrychlit se, ale prostě mi se na to nic nedělá. No právě no, ale to nefunguje. Ale coin. No, jsem se bral. Yeah, ahoj Jason. Ne, kámo. Nechte. Dobrý, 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 šel po tobě. Pohodička, já jsem utekl, haha. Kámo, ten obrázek, ty jsi říkaj mi, že jsi ještě neměl přes celou obrazovku. Ne, ještě neměl, já jsem pak pohodil tady ten, to je tady creepy. Kanál. Kámo, utekl jsem kanálem, nice. Utekl jsem killerovi, pohodička. To je tak creepy. Naši jsem to ještě neměl. Jako, nestěžuju si, fakt ne. Dámy a pánové, konečně je to tady, to, na to jsme celou dobu čekali a jdeme prozkoumat sousedu v barák, co v něm skrývá, ty kráso, protože... Ne! Do pytle! Tak ten mě úplně nejvíc kámo vylekal, protože mi úplně nejvíc běhal, já jdu rychle zpátky, než skončí, protože tohle jsem třeba vůbec nečekal a bylo to strašně rychlý, ty kráso, ale... Povedlo se nám, ne, sakra, mě už to prostě nepustí ten soused, ale je tady to přesně na co jsme čekali a tohle by z tohohle videa bylo už úplně všechno. Souseda jsme vám tohleto video ukázali, bohužel byl tady na pár sekund, no chtěli jsme na něj počkat ještě jednou, ale upřímně vám říkám, že na toho prvního souseda jsme čekali asi hodinu, bez srandy hodinu to záznamu. Jako bez srandy, no. Jo, hodinu, mám na prvém monitoru hodinu záznamy z tohohle videa a to jsme to na něho nějak čekali, bohužel to nějak nevyšlo, ale i tak jsme vám ukázali, splnili jsme to, co jsme slíbili. Každopádně, pokud se video líbilo, budu moc rád, pokud necháte like, pokud umíšte na odběr, co už přilažte. Ezo kanál máte dole, pokud byste chtěli, dejme tomu ještě jednou tento skvělý elevator, kde bychom z toho souseda ukázali dopodrobna, že bychom ještě jednou vyhmátli, tak tam zanechte alespoň 2553489 lajků, mějte se krásně, to už nezbytek ne. No a čus! Čau.